To jsem já, Fritz. Uděláme to tak. Můj taťka je Daniel. Tak dobře. Jo, jsme skvělej tým. A tohle je Rudy, můj nejlepší kamarád. Nedávno jsme se přestěhovali na venkov. Babičce Bětce a dědovi Oskarovi. Babička všem říká, co mají dělat, ale dělá ty nejlepší bramboráky. Děda vždycky pomáhá Rudymu a mně. Nikdy se nerozlobí. Je hloupý, že se táta zamiloval. Do Semry. Je to Turkyně a prasátka nesnáší. Semra má dvě děti. Ayla je na holku celkem bezva a miluje Rudyho. Její sestra Melinda je strašná frajerka. A ano, Rudy. Rudy je to nejrychlejší prasátko na světě. Skupina Barandov uvádí Závodní prasátko Rudy. Návštěva u lékařky. Dobrý ránko. Tati, vstávej, musím do školy. Semra. Měl jsi ošklivej sen, tati? Fíha. Nech toho. To jsem si myslela. Co? Jestli s tím nic neuděláš, bude toho načesání víc. Už ti hrabe. Ajlo, dneska odpoledne bude prácička. Jo? A jaká? Děti, snídaně je hotová. Jejej, Méďo. Ty jsi úplně zmačkaný. Víš co? Dneska odpoledne se seznámíš s Rudíkem. Ajlo, snídaně! V naší školní jídelně určitě ještě seženu pár plat na vajíčka. No dobře, potřebujeme jich spoustu, aby jsme ten sklep opravdu odhlučnili. Pak se do toho opřu. Ze školy jdi hned domů. Dneska máme spoustu práce. Žádný problém, Martika odpadá, přijdu dřív. Čauky, Rudy. 30 mm šrouby. Dneska udělám velký nákup. Nějaký zvláštní přání ohledně jídla? Jo, ano. Sázený vejce, míchaný. Vajíčka z horčici bych si zase rád dal. A plata na vajíčka nevyhazuj. Už dole, dědo? Ano, chlapče, pospíš si.
Ahoj, Ajlo. Dobrý den. Fritz tu není? No, ty o něm nevíš? Určitě jste šli ze školy společně domů, ne? Ano, ale už jsem zvonila a nikdo neotvírá. Aha, tak se podíváme. Fritzi? Fritzi? Ne. Rudy, ty prase! Fritzi! Páni, fakt cíla, ten měl teda hlad. Ten má hlad pořád. A když se tu na někoho nedává pozor, až to babička uvidí, máme polegraci. Sakra. Ty seš teda nenažraný. To snad není možný. Až to tu bude hotový, můžeš si bubnovat, jak chceš. Pak tě ani babička neuslyší. No tedy. To je šikovný. Mohla bych ho, prosím vás, vyvést na procházku, když tu teďka Fritz není. To je skvělý nápad. Tak bude z dosahu, až se babička Běta vrátí a... Danieli, jsi tu? Dnes odpoledne půjdu do ordinace tvojí maminky. Až pojedu zpátky, můžu Rudyho vyzvednout. Danieli! Dobře. Ano, tady jsem. Ahoj, mami. Znáš už Ailu? Ah, nejsi ty dcera paní doktorky Korajové? Jo. Stejně krásný černý vlasy. Ale ty máš taky krásný účes. To je tvoje panenka? Pšt, právě usnula. Ach tak. No, já už půjdu. Tak pozdějc. Jak pozdějc? No, musím ještě do ordinace. Jsi nemocný? Jo. Co je ti? To nevím. Proto jdu do ordinace, aby to zjistili, ne? Co se děje, Danieli? Mám si dělat starosti? Ne. Vůbec ne. Mami. Je to absolutně zvukotěsný. Dobrá práce, chlapče. Jo. A já si myslela, že budu muset Fritze přemlouvat. Bylo to úplně jednoduchý. Uděláme si krásný odpoledne. Páteř a klouby. To mi neuvěří. Porod a těhotenství. Kašel, suchý kašel, návštěva lékaře nutná. Kašel je dobrý. Paní doktorko, mám takový podivný, ošklivý kašel. Ne, paní doktorko, ošklivě kašlu. Ošklivě. Kde je Rudy? Šílený. On tu tyč vysunul, úplně sám. Jo, a v kuchyni natropil úplně sám pořádnej svinčík. Kde pak je? Šel s Ailou na procházku. To se mě nezeptala? Kam pak šli? No. Já jsem jí to dovolil. Přivezu ho, až pojedu z ordinace. Příště na něj dávej lepší pozor. Slyšela jsem tě kašlat, Danieli. Teď budeš trošku inhalovat a můžeš si návštěvu u lékaře ušetřit. To není nutný, mami. Ale ano, kašlal jsi přece, nebo ne? Pojď sem. Hluboce nadechnout a uvolnit. A jdi si dělat domácí úkoly. Jo, no dobře. Kam pak to jdeš? Musím si přece vzít věci z kuchyně. Aha. Tak. Takhle je to dobře. Ah.
zkrášlovací den. Je to tvůj den. Nemám čas, mám něco jiného. Tvoje první depilační procedura. Všechno jsem dokonale připravila. Jenom se to na někom musí vyzkoušet. Podívej, Rudy, postavila jsem ti skříň. Přivedla jsem vám kamaráda. Podívej, Líza. A tohle je Méďa, je pro tebe. Můžeš si s ním hrát. Promiňte, neviděla jste tu dívku? Přibližně stejně vysokou jako já, měla prasátko. Neviděla, je mi líto. Cože, ty hledáš prasátko? Mrkni k řezníkovi. Idiota. Kde jenom může bejt? Chutná? Jo. Láhvička už je skoro prázdná. Meli, co máš za lubem? Nic. Máš vůbec chlupy na nohou? No to víš, že jo. No, já ne. Ukaž je. Páni, zavři na chviličku oči. Ne. Máš něco za lubem? Fakt o nic nejde. Takovej malej testík. Přece se mě nebojíš. Nebudu nic polikat. Skvělý, funguje perfekt. Můžu pomoct? Pozdě, jsem bez chlupů. Maci, co se děje? Nic se neděje, jenom velký citlivka. Jako všichni chlapi. Dobrý den, pane Frelichu. Jmenuji se Daniel Frelich, jsem nemocný. Jste objednán? Kašel. Nejdřív zaplatíte poplatek. Pak se podívám, jestli vás můžu někam dát. Ano, bude nejlepší, když se nejdřív posadíte. Ano, díky. Tak, Ailo, můžeme začít. Co? No tak pojď za mnou. Ale já si zrovna hraju, nemám chuť. A, Ailo. Dobře, jdu se podívat, ale jen na chvilku. Můj úžasný salon s voskem je otevřen. Skvělý, co? Čeká tě první depilační ceremonie. To je přece to, co si pořád patláš na nohy a pak řveš. To přece bolí. V mým věku se tohle nedělá. Já totiž nemám vůbec nikde chlupy. No, ano, Ailo, naše turecký geny. My dospíváme dřív než ostatní. Blbost. Já ne. Je to od tebe milý, ale... No tak. Dobrý den, pane Frelichu. Dobrý den. Rád vás vidím. Jak se vám daří? Děkuji. No a vám? Velmi dobře, ačkoliv vlastně ne tak dobře, protože už několik dní mám takový podivný kašel. Takový suchý kašel. Nachladil jste se? Bolí vás v krku? Máte rýmu? Vlastně ne. Kašlete spíše v noci nebo kašlete například při sportu nebo při nějaké jiné námaze? No, v noci to vám nemůžu říct, to většinou spím a spím sám. Takže by to nikdo neslyšel. Tady nikdo to neslyší, to vám můžu říct. Každopádně vás kašel teda nebude. Ne. Tak se prosím, posaďte tamhle. Řekněte A, prosím. A. Děkuji. Teď se svlékněte do půl těla. Dobře. Tak.
Nadýchněte se. Dobře, ještě jednou. Sestřičko, teď budeš nesmrtelně krásná. Dnes nechci. Tak, začneme nohama a jestli chceš, tak ti ještě nalakuju nehty. To vůbec ne. To mám z fotbalu. Stála jsem v bráně. V kraťasech? Jo, a všechno jsem chytla. Dobře, prýma, ale teď z tebe bude dáma. A dáma nestojí v bráně v kraťasech s nohama jako angrešť. Když chytá, jo. Teda, když mi bylo tolik jako tobě a máma si mě pozvala, byla jsem moc pyšná. Přišlo mi to naprosto úžasný. Co to s tebou je, ty se netěšíš? Víš ty co, jednoduše to odložíme na pozdějc. Tak za 2, za 3 roky. Teď prostě nemám vůbec čas. Ty máš strach? Tak dobře. Můžeš si to vyzkoušet na mě. Myslím, že někdo zvonil. Blbost. A i kdyby. Už tam nemám ani chlup. Všechny jsou pryč. Vaše plíce jsou v pořádku, nenašla jsem nic mimořádného. Je to banální infekce. Nedělejte si starosti, nic vážného to. Ale cítím se nějak o moc hůř. Inhalujte a pijte hodně tekutin. Máte na něco alergii? O ničem nevím. Sportujete? Občas fotbal. A vy? Kdysi jsem hodně hrála tenis, ale tady ani nevím, kde se dá hrát. Pijete dost? Tady nedaleko je úžasný plácek. Tedy Wimbledon to není, ale zkusit to můžem. Dělej už. Nemůžu. Nemůžu ti ublížit. Ajlo, dělej. Vidíš, přece to bolí. Ahoj. Kde je Rudy? Zmiz odsud. Kdo je Rudy? Koho to tu schováváš? Tady je. I alergie se projevuje kašláním. Někdy je člověk alergický i na nový prací prášek. Změnilo se něco ve vašem životě? Ano. Nové domácí zvířátko? Taky, jo. Zůstaň tady! Ne, jenom vůbec ne tam dovnitř. Vůbec co se děje. Promiňte, prosím. Tohle je náš krám. Halo? Co je to? A ne, vy zůstaňte venku, já to zařídím. Nemusíte mít žádný strachy, to je Rudy, hned ho dostanu. Rudy, co pak tu děláš? Pojď sem, no tak, zastav se přeci. No tak, zůstaň stát. Vemte pryč to prasátko z mé ordinace. No tak, Rudy, ty tam tudy, já tudy. Mohla byste prosím vás ještě chvilku posečkat? Ty
tedy? No tohle? Mám ho. Všechno pod kontrolou. Jestli chcete příště vyvést svoje prasátko na procházku, tak ne do mojí ordinace. Ale mami, to jsem... No tak se podívej, to prase se vyčuralo v mojí ordinaci. A ven, okamžitě. Dobře. Už je dobře. Moc mě to mrzí. Jo. Skvělý, fakt skvělý. Co tu vůbec děláš? Dávám pozor na svoje prasátko. Přesně tak, jak jsi mi to řekl. Měl jsi zůstat doma. Místo toho tady proháníš Rudyho po ordinaci. Já? Ty za to můžeš. Ty jsi přece dal Rudyho k ním. Já za to vůbec nemůžu. Frici! Zvířata a prasata musí zůstat venku. Tak. Tenhle prasečí zápach odsud nikdy nedostanu. Rudy nesmrdí. Mami, poslouchej. To já jsem přinesla Rudyho do domu, ne Fricův otec. A proč si ho nahnala do mý ordinace? Já jsem ho nenahnala, jen jsem ho vzala sebou. Utek, protože Melinda tolik vřískala. Měl z ní strach. Já to prase chápu. No, to pak ale pan Frélich, pak to tady vůbec nebyl on. Ne, jen ti chtěl pomoct zbavit se Rudyho. Zatraceně, vyhodila jsem svého prvního pacienta. A druhá pacientka odešla dobrovolně. Tak, teď můžeme Frice prozvonit taky tam dole. Podívej, Bětko, když tady zazvoníš, rozsvítí se světlo dole. Skvělý, tak tady jsi. A kde je Daniel? Pane Frélichu, počkejte. Ayla mi řekla, jak to doopravdy bylo. Tomu chlapci je něco vážného, když za ním ta lékařka běží. Pojď, vyzkoušíme, jestli to funguje. Omlouvám se. Ne, Rudy se chová přesně jako prase. Musíme ho vychovat. Vychovat? Jo, zkusíme to. Každopádně nesmí odmlouvat. Dobře, potom jsem ráda, že se na mě nezlobíte. Ostatně ten váš kašel... Možná, že jste alergický na to prase. Dejte si pozor. Paní doktorko, rád bych vás pozval na večeři, pokud máte čas, bez prasat. Seznámit se, chci říct, seznámit se s okolím. Máme tady pěkný okolí, takový pěkný starý hospůdky a můžeme jet i do města, pokud chcete. Ale nejdřív se uzdravte. Žádný problém, už je to pryč. Smím vám zavolat? Jasně. Tak zatím. Tak, Bětko, stiskni. Funguje? Jo, vynikající. Dobře, díky. No tak, co říkala lékařka? Přesně to samý. Inhalovat. Já jsem nechtěla svůj zkrášlovací den. Pořád musím dělat, co ty chceš. Pro mě je to ještě zbytečný, mami. Opravdu. Můžeš s tím opravdu ještě počkat, drahoušku. Ale jak se tak rozhlížím, Melindo, zařídila jsi to tady pěkně. Taky jsem se moc snažila. Tady, pro tebe, mami, aby ses i ty přivykla na prasátka. Na tohle si zvyknu ráda. Dokonce i voní. Teda, Melindo... Ráda bych podstoupila tvou zkrášlovací kůru. Ten vosk jsem dělala sama a funguje fakt skvěle. Vidíš? Vůbec to nebolí. Ty to ale taky děláš opravdu dobře. Až budu žena, pak přijdu taky za tebou. Ale to bude ještě trvat. No, možná dřív, než se naděješ. Chro, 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 chro. Bylo by lepší, kdybys tu byla.
opravdovej stav nouze. Táta vypadal úplně jinak. Vůbec ti to nechci říkat. Jen bez košile a tak. A ona... Bylo to zlý. Myslím, že tátovi už prostě nemůžu věřit. Žádný starosti, Andrejo. Fritz se na mě může spolehnout. Ať se stane cokoliv. Zřejmě došlo jen k malému nedorozumění. To, co jsi tam předtím viděl, jak to, že jsi to vlastně viděl? No, hledal jsem Rudyho a tak. Díval jsem se venku skrz okno. Rozumím. Já vím, vlastně jsem měl zůstat tady, ale... Prostě jsem nechtěl, aby byl Rudy někde jinde. Možná jsem byl moc přísnej. Ale to, co jsi tam viděl, to bylo naprosto obvyklý lékařský vyšetření s poslechem, díváním se do krku, ohmatáním, tedy to se musí sundat košile. Vždyť to sám znáš, nebylo to nic neobvyklýho. Dobře. Ty jsi nemocnej? Ne, nejsem. Nic vážného, jenom trošku kašlu. Maminka chodila taky pořád k lékaři. A pak... Ale no tak, Frici, neboj. Nedělej si žádný starosti. Jsem zdravej jako řípa. Jsem dokonce vrcholně fit, říkala. Je to dobrá doktorka? No určitě. Okamžitě pozná, jestli ti něco je. Dobře. Budu o tom uvažovat. Jestli k ní zajdu. Až mi něco bude. Nebo třeba s Rudym. Tedy, kdyby onemocněl. Pak by na něj musela být milá. Určitě. Na českém znění spolupracovali Marek Páleníček, Dagmar Čárová, Tomáš Juřička, Petr Oliva, Petra Jindrová, Ivana Korolová, Jolana Smičková, Šárka Vondrová, Radek Hope, Pavel Vondra, Radovan Vaculík, Oto Rošecký, Marcela Kyselová, Jakub Zdeněk, Simona Hertlová, Miroslava Nehasilová, Eva Vajsarová, Andrea Bodnárová, Martin Porubský, Milan Soták a další. Pro SBI International vyrobila Saga TV v roce 2010.